sobotu 15. listopadu 2025 od 15 hodin se na Lesním mlýně v Mariánských Lázních konala beseda s významným českým novinářem, publicistou, dramatikem a esejistou Karlem Hvížďalou. Představeny byly ukázky z jeho posledních 2 knih. A nechyběla ani autogramiáda. Návštěvníci besedy se dozvěděli, jaký vztah má k Mariánským Lázním, nebo jak probíhaly rozhovory s významnými osobnostmi. Besedu moderoval novinář a publicista Marek Zouzalík. Karel Hvížďala je považován za symbol kontinuity české inteligence, která přežila éru normalizace i sametovou revoluci a inspiruje i mnohem mladší generace. O dalších skvělých akcích, které se zde budou konat, se dozvíte na facebookových stránkách Lesního mlýna.